Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Torchlight 2. Doufám, že se vám videjko bude líbit, hodnoťte, komentujte, dejte odběr, užívejte a enjoy. Já mluvím stepí, no já mám pomaličku plný inventář, okay. Takže portálem by to chtělo, no, do města. A kde jsi? Tady. A teleportace do enklávy, šup. Ne, to máme splnit tam, ale... Tak, vyměnit, prodat. Taktéž... Fyzické... Šup s tím pryč, tak. Aha. Takže to vyhodíme. Prodat. A ty jdeš čo? Já přemýšlím, že pojedu jednoruční stavky. Alebo obouruční, záleží, co bude tak lepší. Ty mám tři, ty vole. Ale jaké damage, že? Já si teďka nasazuju dvě modré. Yes, no mělo by to jít. Tři síly. Tak. Prodáno. Sem. Tohle. Proč si to nemůžu nasadit? Nebo můžu? To je ta sdílená tady to. Jo. Je to... Devítka. Musí tam jíva modré věci. Počkej, kolikátka je tohle? Dva sokety. Dva sokety je devítka. No. Každopádně. Jak to je masakr. Dvě hůlky. Čekuj. Dvě hůlky, tak to je masakr. Máš modré hůlky, jo? No modrá obě, no. Jedna poison a druhá led. To se vyplatí. A všecko ostatní prodaný, vyházený. Spotřebního to asi můžu tahat sebou kolik chcu. Takže tady je to saved. Může mi na úkol, jsi ready? Počkej. No. Znalost teda snižuje prodejní ceny u obchodníků. Nějakou knihu. Co jsem dostal. To je v tom třetím. To je pěkné. Kde nemáš? Inventář kouzel spotřební. Ne. Inventář kouzel. Ne, nemám. Nemám tam nic. Aha, to se mi... Zapsal jsi znovu kouzlo do své knihy kouzel, ne? Můžeš... Elektřina, dávka jako elektřiny. To já nasypu tohleto. A jak ty kouzla prepínám? Tabulátorem, anebo si je nacpět do baru. Co koule, už se vrátil z dovolení a jde s váma dneska na noční, tak musíte zase roušky. To je jak u debilstánu, jako. No, zajtra to musíš mít špět, jo. Jak všude, nikam to brát nebudu zítra, sermaně. Já jsem na hlavu, mám výjimku, bod číslo 2. Ať mi políbí prdel všichni. Neměním dýchat CO2. Dvojku. Už si? Tak, šup portálem. Nečetl jsem žádné takové nařízení. A i kdybych čekal, četl, tak ho odmítám dodržovat. Nemíním si kurvit vlastní plíce.
Tak, tady jsme přišli. Co je tady dole pěknýho? Jo, vy tu jste. A hlavně tohle mi nežere manu. No je. No je pravda, že když je člověk sám v místnosti, tak většinou to nosit nemusí, ten bordel, no. Ale pokud je vás, že jo, logicky na výrobní lince víc, no tak... A stejně je to píčovina. Jako co, půjdeš na 14 dní do karantény. Budeš negativní, můžeš jít zpátky do práce. Budeš pozitivní, stejně máš jít zpátky do práce po 14 dnech. Takže jako... Nesmysl. No. Akorát porušil ústavu. Zatím čau čau koule a užij si dnešní noční. Vždycky Mario, kde tě mám? Je. Yeah. Něco jsem probudil. Počkej, oni se spavnují dál a dál. A jsou čím dál silnější. Už jsem to vybil. Už toho padá jenom šťavnatý loot. Tak. No samý bordel, půjde to prodat jako, ale popadalo toho dost. Ukaž, co jsi tu měl ty. Kotlina. Zbývající... Šest pokusů. Na rybičku. A, mám ju. Rýlovec, pět pokusů zbývá. Tady to nesmíš pokazit, no. Jak vytáhneš prázdný, tak bohužel ryb. Chytil si rybu obsahující cvičební obojek? O, a ten obojek je modrý. Ne. Haha, pana Mazlíka. Tak, šup. No, tak to je neidentifikované kahuty. Obsahující hořící známku to člověk. Nevím. Ale možná proto je to omezené počtem. A něco modré, no. No. Naps. Lehké kalhoty ta ryba obsahuje. Aha. Nažraná asi z předchozích poutníků. Kaš. Úplná kuše. Má vybaveného Petra. To popadalo tolik. Na Petra. Hořká známka. A poslední pokus. Pojď. Jo, ta hořká známka. Skeletnice. Hořká známka, vzácný. Pana Mazlíka. Jo. Kuše, no tak to může táhnout jako bordel. Mazlíkláš. Vůli trpělivosti. Fyzické. Vitalita, soustředění. No to se mi hodí víc. Fyzická zbroj, ledová zbroj a zdraví. Dobře, to je mi k ničemu. Tak Petíku nes. Tak, co tu máme pěknýho? Jo, tady je něco velkýho. Jo, no.
Tvůrce války. Ten scípl velmi rychle. Takže tvůrce války vytvořil prd. Smrtonož umřel. Kámen. Potřebujete drahokam. No já pojedu asi ty jednoručky. Než ty two handy očividně. Zatím padají lepší tady tyhle. Oj. On bacha, on háže nějaký poison. Nebo něco. Tak já na něho taky hodím. Ty to máš jako tak. Co? Defensivní oči, agresivní. No, mě něco z něho padlo, ale... To ku podivu zebral jsi jenom ty? Je, bacha. Nějaké... Ty stojí zrovna u toho stanu, ze kterého vylezli. No, aby si to nedrval udalý. No. Tak jo. Mě padl ten diamant. Jo, padl, našeli jsme. Nechceš dojít ty questy? Před tím diamantem? A nebo myslíš, že to bude loot? Počínáš, jo. No, vidíme, co to je. Jak se portnul? Toká. Ok, ale tak zadarmo, jo. Šťastná mince, to čo je. To bylo něco legendary. Hele. Vyšší ceny. Jako vyšší šance na nalezení zlata, to kam mám dať? Jo, to je socket. Socket, no. Hele, včera jsi mi říkal, že tobě padá samý šťavnatý loot. No vidíš, dneska si ti to otočilo. Že ty jsi pode mnou. Ano, myslíš, to je šťavnatý. Tak jako, mě padají sami sračky, že? Počkáte, to je jako všechno? No. Tady víc nebylo. Ne. Jak ho to rozprsklo? Nice. Tak to je jiný Mordor pro ně. Ačkej, tam mám mít. Je no, jo. Klap, past, tyjo. Bacha na to, kam šlapeš, jsou tam aj pasti na zemi. Uj. A jdou do těch pastí trefit aj animáci. No ne, stojíš tu mohni. Ty kraso, to kam až vede? Já nevím, ale tam máme quest vrátce. Tajné rybiniště, tak pojď si chytnout rybičku, 3 pokusy. Teplá známka. Já se podívám za chvíli, co to bude. Aha. Cvičný obojek. Teplá známka. Jak to bejti, aby to člověk vítal prázdný? A co vítáš prázdný? Skeletnice, no to musíš počkat, až to změní barvu. Jo, to je tahle známka, to je tomu. 27 zdraví, převod šance na popálení, odražení. Ale jo. Proč ne, pane Mazlíka, šup mu ten bordel veškerý. Jo, on může mít ty známky 2, cože? No. Aha. Tak to jo, to je jiný. Loop to do many. O, do damage. Prkna, kameny. Jako tady je nějaký mostek.
Tak ten quest máme splněný. No, já se dívám, jestli to nevede jako k němu, ale jo, možná jo, k tomu jednom questu. Nevede, určitě ne. Ne? Tak ale musíme chodit spolu, to nám pak nedává XP společně. No jo, no. Už se varím. Nedostával jsi, jo, XP? Já nevím, ale my jsme rozdělně, že jo. Ty vole. Jo, my jsme rozdělně, protože já mám v čem si plus XP. Prsk. Aj. Ty jo, tam je nějaký velký borec. No. Myslíš ten, to? Tento ještě malý, tento ještě malý. Počkej, velkýho jsem ještě neviděl, zlaťáčky. Oj, jsem zůstal stát v pasti. Tak to je uvajs. Počkej, kde máš to velkýho? Tady. Ne, moje, nazdar. Jsem toč majzou. No jo, no. Už ne. Tak. Splněno. Tu jsem vylutoval. Plány zbroje. Ano. Nechte mi ho zmrdíka. Můj honey badger. Na vrchu už nic není, že? Na mapě. Kaž? Ne. Tak, tady je kulový. OK. Uj. Já už to linčuju zase dole. Nějaká vzácná hůlka modrá. Hůlky beru, no. Jí kráso, ještě tady je cosi. Jo, tady se to spojuje. Tak zase daleko, ty. Tady je to vyzabíjený. Já jenom osvětluju mapu. A dobře, není vyzabíjený. No já tu mám něco a mě se to furt spawnuje. A. Ah. Už jdu. Taký oltár. Jo no. To bude zase ještě na tej loot. Kde dáš seš? To tam. Kotes bestii. Zahrne rukavice. Tak to je pěkné. Level 9? Čekaj. Jo no. Major chce obchodovat, jasné. A jo, je silnější. Jo. A přemýšlím, jestli mám něco pro tebe. Soustředění, používáš soustředění? Jo.
Soustředění asi, a síla. Takže to, to ti můžu hodit. Soustředění jde trošku mimo mě. Ukaž. Aha, počkej, to jde ke mně. No, nevadí, to jedno. Ano, soustředění je proto... Já jdu obratnost síl. Jo. Ty jedeš... Takže chceš to? Jo, co to je? Počkej, já už mám ale dvě části toho. No, vidíš. Tak to ti můžu dát asi... To je 48. Kavice mi sranu. Tak. Šestka, šestka. Silnější. Špinavé rukavice, 14 zbroj, vyžaduje úroveň 12 nebo sílu a vitalitu. Můžeš odložit kde kam chceš, tam i zůstanou. Sure. No, 46 zdraví. To si píš. Jako vitalita. Jo, to chce po mně, ale no. Tři. Co tři? Tři, no. No dobré, no. Mana, soustředění, no, to si píš. Uděláme rychlej change za něco zeleného. Rohovinové kalhoty. Pět. Desít. Tak, pět to mám plnýho, chudák zmrdík. Zase nosí všechno, pojď. Ohoho. Já jsem si mohl dát ještě ty skilly, že? A... To je na úroveň 10, proč to nechce víc? Nevím. To budeš až desítku, no. Od 10 je jeho levelu, jako keby. Jo, takhle. Nevadí, to si nechám. Tam aj tam. Mrtvý přemožitel. Tady jsme něco myslili, asi jo. A tady je další, a tady ta pičovina. Ano. Jo, to je svatýně léčení. Bye bye. Sice mana by byla lepší než minutový. A už si slezl. Je tady ten kulomet, je dobrý. No. Ale je mu ručně není. A to a zase vzácná palice. Ale to asi není pro tebe. Palice ne, já mám ty jednoručky dvě. A... No to je jednoručka, ale není to na meči. Mana a ledová zbroj, vyžaduje level 11 nebo vitalita 16. Čekaj. No. To. To. Tohle je to. Tak je to jednoručka, ale není to hůlka, je to na blízko. Takže já si radši nechám ty hůlky. Protože s ním můžu smažit takhle na dálku, víš? Dole truhla. Já vím. Ale bohužel... jsme úplně někde jinde. No, tady nic není. To budeme tady muset jít spodem. Tam už nejde nikam jít. Jde, tady má. Tak počkej, tady máme chvěst. To jo, ale však tady je jenom to... ten most. Uj. To co je?
No nevím, ale... Proč to jde zrovna do magiče? Nějaký Ruxo, paru, nice. Bodky. Vitalita, soustřední síla, ohnivá zbroj, obratnost. To je pro tebe. Ty máš obratnost. Na. Tady trade. A bodky pro tebe. Tak. Trubulička naša. Zlaťáky. Ty brďo, to bude pokračovat ještě dolů, no richtig, že ano. Tady je další most. Jo, tady je tady k tomu mostu. Ty krása. A já si můžu dát pušku, nice. To se spojuje. To se spojuje s tou mapou, jak jsme přišli. Jak je další průchod na další mapu. Takže sem dolů půjdeme asi potom. Zabij 20 samanerů pro vylepšení za zbraně. OK. Vital Engineering. No. Aha, to je takáto na blízko. A co je tady? Jej. A jsem blízko, jsem na tebe. Ty krásu, to pokračuje moc daleko. Já už se vracím zpátky. Že to nás táhne úplně bokem pryč. Takže... A tady dole bude asi taky někam pryč, ne? Jo, jasné, richtig. Já bych potřeboval, ty vole, ale něco predať už. No, však nemáš to nacpané u toho svýho nosiče? Tam dávám iba ty vzácne, že jo? Aha, tam už všecko je tahá bordel. Vcházíš cesta svatyně. Tak, vršek mapy je... Taky. Tady to je slepý, jak se... No, já už jsem u toho. A ne, tady to pokračuje, oh my god. Já jsem právě už u toho questu nahoře. Prkno. No. Svatyně z jídla. To je docela vzdálený. No. Tak ho smyknem zrovna, když už jsme tu. Tak ale tady zase budu pár predmety, já jsem úplně plný. Ty jsi úplně plný? Skoro. A... Mě to dává do toho pita. Sorry, já jsem to nacpal všecko do něj a... Mám půlku sebe pomaly. Je, bomba, bacha. Bomba. Aj, bacha. Bombička. No, potěš. Bomba. Ty vole, dost bere ta bomba. Naštěstí padají hlavně peníze. Dědový prsten.
Jirušku a zlato. Pede dává dobrý čočky. Ale ten pede mi přijde, že je nesmrtelný. No ano. Má nějak dost života. A zatímco tady tenhle je docela. Běž. Ten byl fik. Lup. Byl, no. A tady další jde. Už není. Ty krásu. Počkej, aha, tady něco padlo. Já ani to je. Potřeboval nějakých summonerů. Aha, já už jsem 13 těch zabil. Ani nevíš, co? No. Ty už máš level? Počkej, desítku máš. Zase jsou nakažený pojznem. Jej, ta krajta. Takže ještě čtyroch a budeme mít lepší zbraň. Tady jeden, tady jeden. Na 14 mám další. A počkaj, co popadalo, něco zajímavého, ne? Samý šedý šunky. O, vzácný meč. Asi jednoruční. Ale já si teda přidám, co to chce, vitalita 16. Já už jsem desítka, nice. Taky, taky, no. Bombička, bombička. Zdravičko Mirakles, určitě mohli. Založ si postavu a... Je to pro 6. Takže místa nějaké jsou ještě. No, češtěna je stažená od mrazika. Tak tomu není. Ale funguje i na Epix verzi. Trůlož. Tu invertáž je plný. Už? No, já jsem na tom... Nedává to automaticky do peta, takže počkej. Jo. Pojď, já to tady zatím pozabijím. Tady už by měl být nějaký východ. Hele, můj pet má půlku života v prdeli. Není zas tak BDS, nesmrtelný. Nejlepší. Vlevo na heze. Počkej, tak to už je konec. Ale on je musel životy obnovuju. Jo no, aha, schody dolů. Tak jo. Prvý konec. Tady vzadu. No tam je další schodiště dolů. Tak pojď. Ještě šedé predmety už můžeš odhadzovat, asi to nic nestojí ani. To nevím. To jsi tady tak 15, 16, že jo? A tak. A nechce se mi chcípnout, takže... Flashu a jdem. Ještě jedného nějakého, to musím zabít. Ano. Tak ty s tím lukem to máš v pohodě, že? Stejný... Medveďovka vylepšená, nice. Já mám půšku pro chodnicu, ne? Aha. Tak tady je vlastně to, co máš zabít všechno. Svým způsobem. Šance na popálení 10%. A to máš nějakou už ale tu zlatou, ne? Nebo? No, no, no.
je to, co jsi mi dal. A jo. Když to... Musíš mít královský damage. Budeš zabíjet za mě za to. Zas moje životy trpí. Ty krásu. Jaj. Mně přijde, že všecko to pere do mě místo do tebe. Rozdrcený štít, to je on čo. Pacat. Tady je prdlajs. Tam to někam vede? Nebo to je slepý? Jaj. Tam je generál, tam už je cíl. Já mám 33 těch heal potion. No, jsi až 37 many, ale tam je cíl. Tam už je podzemku s tím generálem. Nějakým. Tak čo mi popadalo? Takže to dáme sem. Hele, já tady mám něco velkýho. Čím by píchl pomoc. Aj. Level, novida. Ta prkovnice je dobrá, ta ještě aj odstrkuje. Nice. Nebo ten gulomet. Tak je to prkovnice nebo gulomet? No já mám jako špeciálnu schopnost. Počkej, páčka. Musíme naraz asi. Já je to bude nějaký pucl. No, na cestu. Yeah. Tak je otevřený tohle. Jej. Tady je další páčka. Aha, no tak slážu. Jo, počkej. Ne. A ty to budeš prepínať. No. A ktorá bola zmačnutá? Počkej, tahle to vypne, takže tu... Tahle. Tahle nic nedelá, tahle zapína zase. Tak, teď co zapluje dva. Tak ale my to chceme vypnúť, nie? Ja, no. Nebo zapnúť? Ja neviem, asi vypnúť. Bo se jinak nedostaneme ven, takže... Takhle to vypneme. Počkej, tady jsou nějaké zaprotiště. Jo, no. No, masakr. Zase puclíky na otvírání a na procházení. Jej, hele, tady jsme nebyli. Já je další páčka. Jo, tady ten zase něco vypíná, zapíná. Počkej. Takhle to chceme, ne? Vzadu něco svítí. Už takhle to chceme, ne? Aha, nechceme, my chceme, aby tam nesvítila tahle. Aby jsme se tam dostali. Takže tak. Tak. Ne. Ano, ne. Kurva, mě to portlo někam. Kam ti to zasprtlo? Ty jsi na tom stál, co? Jo. Jo, já jsem tam. No, to je hezky.
Jsou tu tři truhly a spousta zlata. Fialové věci. No, tak já se tam asi nedostanu. Tak stojíme jiný, že? Možná jo, teoreticky, vydržaj. Já si zkusím tady má odpálit nějakou tu cestu. Ale to musí být dostupné i pro jednoho. A prtlajs. A já mám nějaký předmět na obnovu zdraví. Jo. Mega hůlku, jako mega hůlku. Asi. No, tak počkej, kde seš. Tak, pojď se. Pojď sem a otevřeš mi to. Kam mám jsi? Tož tam, kde se to otvíralo, ať se tam dostanu taky. Kerry. Ještě. Tak, děkuji. Oh, ho, ho, ho. Inventory is full, jasné. Šedý. Zahadná dřevěná zbraň, neidentifikované kalhoty, štít. Neidentifikované kalhoty, hele. Škoda, že nikdo z nás nepoužívá štít. Ale já už mám iba dva sloty volné. No ty jsi mi to zavřel, no já už nemám žádný slot volný, takže... No počkej, kde jsi? Tu jsou. Daj trade. No počkej, jo, mám jeden slot volný, no. Obchod. Tohle. No, má to větší poškození za vteřinu, ale na ostatní staty je to slabší. Takže Jak mám ty dvě modré, tak oni mají ty bonusové poškození navíc. Jo, ty blesky se mi líbí. Lup. Asi boukneš. Asi dost. Dej tebo tak utíkám s tama. Já taky radši. Počkej, co už zase mám full. No, ježiš, zmizněte. Tohle si beru. Nevím, co to je. Zaspawnoval. No tam byl ještě jeden. Rozbit mu štít, to je vanča. A tady jsou dva jako. Ono jim jde rupnout ten shield. Tak můžem... generál. Tady je teleport někam. Co z toho je generál? Tady to.
Já si jdu starat o ty malý, protože ajajajaj. Tam toho celkem je a bolí to. Ty kokos, tak ten dává dobré pecky. Neboj, oni taky je jich moc. Okej, posedlí. Ne, mě si nevšímej. No to víš jo. Jde to zničit? Jde to zničit. Dává mu to nějaký enrage, damage nebo něco? Nevím, jestli má enrage, ale... Jo no, vidím. I ty házecí už tam vidím. Už nejsou. Jde to ničit. Já no. Ujole, počkej, to nechci otevřít, o prdele. Oj. Ty vole, tak ten mi má len zahlu teď. No však mě taky. Dá dobře na prdel. Neomezená mana. Dostaneš. A dobře, už mám omezenou manu. Záhadný meč, davaj. Taky nemám inventář, takže zahodit. Léčení. Tohle zahodit říkám, kroužková sem. Tak tohle budeš chtít určitě. Je to možné, ale až ve městě. Bo tady jsou ještě truhly bose. A další. Oh my God. Další. A tohle jsou quest. A quest, no a... Mám si tam jako stačnu. Strážkyně vody, a hele, je tu ještě truhla bose, dívej. No kaděl si tam šiel, mi povedz, já tady dělal ten. Vpravo. Fialové. Jaké fialové? Já tam mám jenom bílé. To vidím jednu fialovou, no. Nějakou hůl z řahoka. Pana Mazlíka. Aktuálně to vidím takhle. Záhadný ty, meč. Tak to budeš seď určitě. Tak, co dává za quest? Nevím, kdo jsi, ale je dobře, že jsi tady, no ještě aby nadávala. O, tady ta dává odmenu. Fialovou. XPčka tu mám akorát. Aha, tak ten luk chcem. A jo, to není hotový quest. Ne, no. Lomková berla vyvolání, já tomu fakt mám jednoručkní míličko. Dobré, já jdu do města. Rozeklánec fyzická resesování lektvary. Aha, on ti to portne do města. Okay. Tím líp, ne? Dobrý, tak... Čekal jsem, že tu toho bude víc, takže to zase pozbírám. Dobré, pak je full, šup, do města. Dámy a pánové, každopádně tento díl jsem natáhl lehce, doufám, že se vám líbil. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr. Jsou tu nějaký nový obchodníci, kteří... Naviděnou zase můžu nějak vylepšovat.